Už to běží. Pojď, Běžňo, pojď! Pojď, dávej! Odstartoval jiný běžník. A pojď! Jdeš dobře, pojď! Já bych chtěl ještě jednou poděkovat všem uvedeným sponzorům dneska, tedy partnerům závodu, kterými jsou Alpy. A pojď, Abužo! Pojď! A pojď! Pojď! Taktéž firma Bebo, Graspo. Zaber! Rukama! Pojď! Firma Deva, požární bezpečnost. Zdravotní pojištění. A pojď! 11 a firma Invo. Všem velmi děkujeme. Pojď, Jiří, dobře jdeš, pojď! Dejchej! Pojď, dobře jdeš! Tak a pojď, zaber to! A dej tomu, pojď! Zaber to, pořád, dlouhý ruky! Pojď, dlouhý ruky! Dobře jdeš, pojď! A dejchej u toho! Pojď, vyhobni to už! Zaber! Dobře jdeš, pojď! A pojď! Pozadu! A ber to po třech, jestli... Pojď po dvou! Po dvou dávej, Jiří! Po dvou, pojď, tak, to je rychlý, pojď! Dobře jdeš, pojď! Pojď! Tak, a pojď! Pojď v okno! Pojď, dobře jdeš! Pojď! A pojď, překul se! Dobře jdeš, pojď! A pojď! Tak a pojď! Abužo! Stůj! Buš! Stůj to! Nepochádzej! Pojď! A do prostředka! Čas! Pojď! Dobrý! Pojď, Bužo! Pojď! Ještě pojď! Ještě v jednu ranu! Dobrý, a pojď! Tak a pojď, Vemo, pojď! Veňo, pojď, Jiří, pojď! Pořádně ho čapni! Doráž, a pojď! Pojď, 20 sekund, doráž po 4, pojď! Doráž po 4, Pojď! 20 sekund ještě, pojď! Pojď 15, doráž! Pojď, Jiří, pojď! 10 metrů! Pojď! Doráž, pojď! Pojď! Jsi za půlkou! 5 metrů, doráž! Pojď! Ještě 3 metry! Pojď! Ještě 2 metry! Metr! Pojď! Dobrý, A už ho polož! Tlačítko!